you hold the line. When every one of them is giving up and giving in, tell me, in this house of mine, stand strong. That's the price you pay. Leave behind your heart. Představila jednotlivé závodnice. Je to Petra Kluchová, SSK Vítkovice, SK Traskovišťov, Barbora Kavková, Tereza Jeřábková, SK České Budějovice, Johana Vondráková, SK Adriana Tymková, SK KFS Brno, Natálie Rolnicová, Bohemian Žitková, SK Tartu, Česká Brno, Denisa Hedačová, SK MG Máj, Česká Budějovice, Alina Kampina, SK Tartu, SK Brno, Ludovika Serafiny, SK MG Máj, Česká Budějovice, Denisa Štěpánková, SK Tartu, SK Brno, SK Tartu, SK Brno, Nela Pochyla, SK Budějovice, Tere Gabrielová, SK Tereza Hofmanová, Ah!
Thank you.
S počtem bodu 48,6 se umístila Gabrielová Taria SKMG Korotka. Na 11. místě s počtem bodu 48,4 se umístila Jeřábková Tereza SKMG Máj České Budějovice. Na 12. místě s počtem bodu 48,4 se umístila Hanečová Denisa SKMG Máj České Budějovice. Na 13. místě s počtem bodu 45,9 se umístila Lorencová Natálie, to je Bohemianská drakonie nezávodnice.